Čau ty lidi, tady Mirček, jak jistě vidíte, dneska tu máme začátek z Brusu nového Let's Play. Chvilku jsme na to museli čekat, ale ano, je to tady, dneska mi přišel Mass Effect 1. Je pravda, že jsme teda začínali dvojkou, ale říkal jsem si, že proč se nevrátit zpátky k jedničce a zjistit, jak to všechno začalo. Takže myslím si, že určitě jste na to čekali dlouho, stejně jako já, opravdu jsem se na to dost těšil, takže konečně to máme doma a konečně můžeme začít novou kariéru. Vůbec jsem to neskoušel. A to z jednoduchého důvodu, protože si myslím, že ovládáním a všechno bude podobné dvojce, že jo, dvojka bude vycházet z jedničky, takže si myslím, že to zvládneme i bez nějakého toho nácviku, takže připoj k databázi. Jinak mám to, mám české titulky, takže mělo by to být bez problémů. A co pa tady? Rekonstrukce profilu. Zvolte si prosím svou identitu z některého z uvedených záznamů, nebo se zaregistrujte ručně. Já si chci zaregistrovat ručně. Takže vlastní muž, žena. Rychlý start žena, dáme si muže. Jméno, dáme si Mirček. Příjmení Shepard, jasný Mirček. Dáme Mirek. Mirček mi tady zní tak blbě, Mirek. Tak, potvrdit. Alianční vojenská personální databáze N7. To je pár zajímavě. No, uvidíme, jak je to bude. Jaký to bude vlastně rozdíl oproti té dvojce, přece jen dvojka trošku drobet novější, takže jsem docela dost vědavý, fakt se na to těším, ani jsem neviděl žádná video, nebo teda fakt jenom trailer nějakej, ale a je to udělaný velice hezky, to je ten začátek aspoň. Takže můžeme si vybrat mezi třeba profesema. Je pravda, že v Mass Effectu dvojce jich bylo, myslím si, drobet víc, na druhou stranu zkoušel jsem pouze jednu, takže si něco vybereme. Cestovatel. Oba rodiče byli aliančními vojáky z povolání, je to podobné jako v té dvojce. Celé dětství jsem, respektive ve dvojce, je to podobné jako v té jedničce, že ano. Strávil na lodích a vesmírných stanicích, jako byly. Jak byly vysílány z jedné mise do další. Na jednom místě jste se nikdy nezdržovali déle než několik málo dní. A jelikož i vy nyní kráčíte ve šlépích svých rodičů, do armády jste se přihlásil hned v 18. Dobrovolník, cestovatel, jasný, kolonista, to zní zajímavě. Narodil jste se a vyrostl na Mindoiru, malé příhraniční kolonii Atikanského přechodu. Když vám bylo 16, napadly kolony otrokáři, kteří zabili celou vaši rodinu i všechny přátele. Vás zachránila náhodná alianční hlídka. O několik let později jste se přihlásil do služby k alianční armádě. A nebo narozen na zemi. Obrovské pozemní megatropole. Já dám narozen na zemi, to se mi líbí nejvíc. Tak, jo, tady si taky máme něco, co je velice podobné té dvojice, už nevím teda, co jsme vybírali. Jediný přeživší. Teda skončil strašlivým krveprolitím, mnohokrát stečal smrti a musel se překonat fyzické útrapy a obrovský psychologický tlak, který by většinu lidí položil. Přežil jste pekl, ve kterém všichni kolem vás spadli a jako jediný nyní můžete tento příběh vyprávět ostatním, nebo váleční hrdina. Během jedné z vašich prvních misí jste stanou proti mnoho nás přesila, vaše vlídky na vítězství a přežití byly takřka nulové. Vy jste ale riskoval svůj vlastní život, abyste zachránili své spolubojovníky a i přes všechno beznaději se vám podařilo dokonce zahnat nepřítele na útěk. Jasně, vyznamenání několika řády, tvrdák, dokončit svou práci. Říkají o vás, že jste chladný, pragmatický a bezcitný. Bezohledný vykonavatel. Jakože přece jenom v té dvojce jsme jeli snipera, tak se to budeme trošku držet. Nejen teda úplně, co jsme vybírali, ale myslím si, že něco. Dáme to tvrdák. Je to tvrdák, jasný. Jo, aha. Takže tady máme i specializaci, hustý. Takže to je opravdu prakticky stejný. Ty jo, hustý, takže voják. Jasně. Jsou odolní, můžou používat všechny typy zbraní. Střední zbroj, těžká zbroj, inženýr. A voják mě nějak moc neláká, takhle to asi řeknu, inženýr. To mě taky moc neláká, každopádně pracuji s holografickými uninástroji a bezpečnostní zařízení, do kterých se dokážu nabourat, opravovat nebo upravovat technická zařízení, OK. Neláká mě to, adept. Biotika, to mě docela zajímá, vypadá to zajímavě. Dal bych něco jiného než ve dvojce, protože přece jenom ve dvojce jsme jeli
určitý typ, který nakonec přeci jenom chtěl by to nějakou změnu, takže nebudeme dávat to, co jsme měli naposled, což byl nějaký infiltrátor, myslím. Jo, byl to infiltrátor. Takže to už dneska ne. Takže ještě ten adept. Lehká zbroj. Jo, takže vrhají předměty a pracují vlastně pomocí, hlavně pomocí schopnosti. My jsme se vlastně ve dvojce prakticky prostříleli přes každého nepřítele. Sem tam jsme použili nějakou tu schopnost. Jasný. Sentinel. To nechápu. Jaký rozdíl mezi adeptem a sentinelem? Oba dva jsou biotici. Zvedat dva předměty. Ochrana. Aha, on asi jakoby víc healuje, řekl bych, ten sentinel. Byl jaký víc jakoby týmový hráč, takový support. A nebo vanguard, biotický válečník. Kombinace biotických dovedností i schopností zacházení se zbraněmi. A to mě láká nejvíc. Jo, já bych si dal kombinaci prostě biotika a zbraní. Proč ne? Změníme si vzhled. Jo, takový vypadá podobně jako z té dvojky. Tak ho trošku upravíme. Nějaký mu dáme vzhled. Ksichtu. Taky moc tlustej, nevím. Dáme třeba tohle. Barvu pleti negrazně dělat nebudeme, dáme mu takovouhle třeba vzhled. Ne, není to žádný starouch. Trošku mladší, dáme mu tohle. Je to mladěch. Jizva, ha. Co, má jizvu? Nemá. Ne, nemá jizvu. Tady ještě vidíš, se ještě jizvu nemá. Tak, hlava. Tloušťka krku. Tak, není to žádný tlouštík, takže mu uděláme trošku takhle středně. To fakt se zase připomíná jak v The Sims, tyjo. Tady. Uděláme z nějakého ufona. Co? Bang. O, a tady to vypadá ještě jakž tak normálně. V Simicích nám tam běhají modrý barvy, pak všelijaký krkolomný ksichty. No, tak tady to je v pohodě celkem. Jo, tady, tak to dáme třeba tak, může být. Třeba prostřed někde, velikost uší. Natočíme ho, natočíme, a natočíme. Natoč se. Nebudeme z ní dělat žádný elfa, tak, klasika, normálka, zpět, oči, oči se mi moc nelíbí, no, má je takový, oči, ne, nechci hlavu, tak, tvar oka, no a vida, natoč se dolů, na mě se koukej, a ty si taky, tak, to by možná šlo. Co? Takový divný, má takový podivný. To necháme na prostřed. Kdo by to řekl, že s ním bude tolik práce, tyjo? Dáme mu tohle, nebudeme se s ním párat barvu duhovky, tyjo. Zelený oči, modrá, hnědá. Jaký jsme dávali našemu Shepardovi? Dám mu takovýhle. Tak, a zbytek asi necháme bejt. Vlasy, ještě možná vlasy mu trošku upravíme, vousy nebo tak nějak. No, tohle dělat nebudeme. Dáme mu nějaký strniště. Že jo, mladík zarostlej trošku. Přece jenom je to tvrdák, který se jen tak přece nedostane k holicímu strojku. Obočí. Třeba tak. Může být. Barva vlasu, no, trošku mu to změníme. Jo. Co tak?
A zrzavý nebude mít určitě. Chlupy, takhle, dáme mu tohle, ne? To by šlo asi. No jasný. Trošku jsme ho sice pozměnili, nevypadá úplně tak věrohodně. Na druhou stranu, co se dá dělat? Potvrdit? Jak pak potvrdíte? No jasný. Tak, obtížnost boje. Co jsme? Voják a mariňák, veterán, spektra. Hledáme na prostřední, že jo. Je to sice nejtěžší, co můžeme dělat teď, na druhou stranu přece je to ještě taková normální automatické zvyšování úrovně. Ty jo. Tady to je vlastně vypnuto jsme měli v Mass Effectu 2, ne? Protože tam jsme my rozdělovali bodíky sami. Nepoužili jsme na to bota, takže to necháme vypnuto, budeme si to dělat sami do teďka, že jo? Co tady? Pomoc při zaměřování. Co to má být? Ukaž mi to. Necháme normální. A určitě. Titulky ano. Ano, určitě. Automatické okládání může být. Potvrdit. Tak, jdeme na to. Chvilku jsme si tedy sehráli s nastavením naší postavy, na druhou stranu bude nás provázet celou hru, takže myslím si, že to bude velice důležitý. Uvidíme, jak nám ta hra pojede, doufejme, že v pohodě. Nastavil jsem tam pokud možno nejvyšší rozlišení. Doesn't have one. He was raised on the streets, learned to look out for himself. He got most of his unit killed on Torfin. He gets the job done. No matter what the cost. Is that the kind of person we want protecting the galaxy? That's the only kind of person who can protect the galaxy. Oh, opět. Neskromné I'll make cíle. the call. Takže teď se dostáváme k samotným základům, které mě přesně zajímaly. Pohybujeme se okolo roku 2148, nebo něco málo, asi po, pravděpodobně typuju tak 2200. A našli jsme vyspělou technologii, která nám umožňuje cestovat vesmírem, předpokládám, nebo něco takového. Prostě Mars není jen tak prázdný, jak se na první pohled mohlo zdát. The Arcturus Prime relay is in range. Initiating transmission sequence. A Normandie 1 vypadá prakticky stejně jako Normandie 2. Teda předpokládám, že to teda bylo Normandie 1. Úplně stejně. No super. Takže nějak nám neříkají, jak jsme se dostali k tomu, že jsme tam, kde jsme, prostě jsme sirotci, kteří se probojovali a ukázali své velitelské schopnosti a tím pádem se dostali na post, na kterém právě jsme. Tam už známe relé, to všechno už jsme tady viděli. Akorát se teď vracíme o pár let zpátky, aby jsme chtěli, jak to všechno začalo. Hustý. A zaslo to. Thrusters, check. Oh, Joker. Yeah. Internal emission sync engaged. All systems online. Drift just under 1500K. Oho, super. 1500 is good. Your captain will be pleased. Ten vypadá podobně jako to, jak se jmenoval ten. I hate that guy. Co jsi měl ve dvojce? So you hate him. You remember to zip up your jumpsuit on the way out of the bathroom? That's good. I just jumped us halfway across the galaxy and hit a target the size of a pinhead, so that's incredible. Besides, specters are trouble. I don't like having them on board. Call me paranoid. You're paranoid. The Council helped fund this project. They have a right to send someone to keep an eye on their investment. Yeah, that is the official story. Aha, takže takový ten potvorák, to byl Spectra. Souhlasím. They don't send specters on shakedown runs. Ano. So there's more going on here than the captain's letting up. Ano. Joker. Status report. Just cleared the mass relay, Captain.
Zajímalo by mě, jaký máme post na této lodi. Protože kapitán očividně nejsme, že jo, nebudeme začínat jako kapitán pravděpodobně. Takže jsme jaký, kdo ví, poručík, možná něco ne. Velitel. Slyšel jsem. Is it me or does the captain always sound a little pissed off? Only when he's talking to you. Takže vypadá to, že jsme se opravdu propracovali k poměrně slušnému postu. Nejsme úplně nevedeme celou loď, ale myslím si, že k tomu se propracujeme teda. Máme pěkně uchylnou zbroj, to se mi úplně dvakrát nejlíbí. Každopádně pokecáme se s Jokerem. A já vím, jak se to ovládá. Kecej, povídej, nic? Jú. Aha, ok. Bouchačku schovat. Ups, jsem něco hodil. No, doufám, že to nebude vybuchovat. Jo, bude to vybuchovat. Dobrý, tak jo. Takže Erkem se hází nějaký mini. Dobrý vědět. Rád bych radši věděl, ale jak schovat bouchačku. Fajn, každopádně to si nechám háčkem. Podíváme se do nastavení, ovládání. Interakce, tým deník, rychle dopředu, bla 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 bla, sprint, shiftem jasný, překročení stejný, granát, erkem, vytasit skrýzben, kvéčkem, no tak skoro jsem se trefil na erko, skoro vedle, těsně vedle, tak. Ečko, takže ečkem jsme kecali, no já s nima chci pokecat, že ukrém, já jsem zkoušel backspace, ale... Ečko to chce, no, pokecáme spolu. Jokere. Aha, tak ne. OK, takže jdeme za kapitánem. A shiftem sprintujeme. Klasika. Takýhle boční pohled. To bylo i v tom Mass Effectu 2. Ečko. O, krasavec. Ano. Chce mě vidět. Přesně tak. Maybe he'll finally tell you what we're really doing out here. Takže vlastně nikdo neví, proč jsme vlastně tím relé proskočili. Nejsem si úplně jistý, jako jestli to spočívá s tím, že třeba, nebo napadlo mě, že pravděpodobně asi ještě v této době se příliš necestuje tím relé, takže třeba lidé neví, co zatím, co je na druhé straně, ale možná, že to tak není. Možná, že už nevím, prostě akorát nevíme, kam přesně jedeme, to je jedno. Ale co tím chcete říct? Jen mi to napadlo, že prostě třeba ještě jsme v době, kdy lidé neví, co toto relé úplně přesně je, jo. Pouze se to zkouší. OK. Hele, podívám se, co je. Dobrý. Doktorko, vyrostli jsme jednou pri mě. Jo. Jinak takhle jsem se taky uvědomil, že nás asi nebude provázet Eddie, která byla nainstalována až v Mass Effectu 2, opa galaxie. Aha, pouze velicí důstojník. Je, čeklasová, ta tu byla i v tom, ta byla i ve dvojce. Jú, čus. Co si myslíš, komandér? We won't be staying on Eden Prime too long, will we? I'm itching for some real action. Oh, se dočkáš. I sincerely hope you're kidding, Corporal. Your real action usually ends with me patching up crew members in the infirmary. Oh, čekosová, taky vypadá drobec mladší, no jo. Hele, doktorka má pravdu. Only a fool goes looking for a fight. Přesně tak. Proč zbytečně bojovat? Ale v klidu. Vyčkáš si. Dočkáš se. Wow. Hele, je to prostě jen další mise. Přesně tak. Easy for you to say. You proved yourself on Torfin. Everybody knows what you can do. This is my big chance. I need to show the brass what I can do. Ale není třeba spěchat. You're young, Corporal. You have a long career ahead of you. Don't do something stupid to mess it up. Don't worry, sir. I'm not going to screw this up. Proskumat, Nihlus. Povězte mi, co o Nihlus. What can you tell me about Nihlus? Nihlovi. Turians are generally well respected by the other species. Their fleet has more patrols protecting Citadel space than any other. They don't always get on well with us, though. Some people find them too rigid. Others still blame them for the first contact war.
As for Nihlus, I haven't said more than two words to him. He usually only speaks. Takže to je nějaká tajemná osoba, která je drobě tajnůstkářka, tajnůstkářská, řekněme. Haha, co určitě nepřátel. No, spektry. Povězte mi co o spektrách. Only what I've heard. Taky zase nic moc se o nich očividně neví. Spectres don't have any official power though. Basically, they're a shadow organization with a mandate to preserve and protect galactic stability. Protect it at any cost. Don't forget that part. Spectres operate above the law. Mezi lidmi žádné spektry nejsou. Spectres usually come from the council races, like the Turians. We've been trying to get a human. Aha, takže zatím nebyl žádný lidský spektra. Každopádně my víme, zvuky, kdo se tam dostane mezi ně, pokud se to teda pamatuju správně. Jasný. Řekni mi ještě něco o té Eden Primě. They've been real careful with development, so you don't have any city noise or pollution. My parents lived on the outskirts of the colony. At night, I used to climb this big hill and stare across the fields back at the lights. Jasně, prostě nějaká kolonie lidská, který asi v této době bude asi poměrně více než o pár set let dříve, že ano. Velký klid a ticho. Hele, proč tam vlastně letíme? Kapitán nás někam vede a my nevíme ani proč. Přitom jsme očividně nějaký vysoce postavený důstojník. Ale nevíme, proč tam letíme. Pravděpodobně nám to ale chce kapitán právě teď říct, takže nebudeme se tady s ním kecávat a jdem na to, ne? Jasný. Hele, mějte se pěkně a zdar. Mizím pryč. Čus, boost. Tak, tady je stráže. Vypadá to, že máme jít tudy. A Nihlus. To je ten ta tajná osoba, která s námi chce mluvit. Která s námi chce něco prodiskutovat. Jdeme na to, Ečko. Commander Shepard, I was hoping you'd get here first. Má docela dobrý pomalování. Vypadá to cool. Kde je kapitán Anderson? Captain said he'd meet me here. He's on his way. Okay. I'm interested in this world we're going to. Jo, to jsme slyšeli taky. Pěkné slabé slovo. Jo. Ráj, klidný, pokojný. No, ale nějaký háček. O co ti jde? Kam tím míříte? Takže vypadá to, že lidé se stále ještě nepoučili z nebezpečí, která ve vesmíru čekají, a přeci jenom zatím postupujeme velice opatrně. Přeci jenom rasy ještě očividně nám příliš nic moc neříkají a nejsou s nimi příliš velké zkušenosti. Počkej, potlačím, my s nich nepokojuju. Co se děje? Aha, maskovací systém, ale... proč to je tajnost? There must be a reason you didn't tell me about this, sir. This comes down from the top, Commander. Information strictly on a need to know basis. Jasně. Prostě, aby se to nedostalo nikam mezi posádku, nikdo nesměl vědět, no, co mezi posádku. Někam ven, aby to nikdo prostě nevyslepičil, tak jsme to nevěděli ani my. Aha, takže proteánský původ, takže nějaké vykopávky proteánského. Their legacy still remains. The mass relays, the citadel, our ship drives. Jo, to víme, to je ta rasa, která měla velice pokročilé technologie, pokud se nemýlím. Jestli jo, tak mě ještě v komentářích opravte. But Eden Prime doesn't have the facilities to handle something like this. We need to bring the beacon back to the citadel for proper study. Obviously, this goes beyond mere human interests, Commander. This discovery could affect every species in council space. No, ale mluví z vás obavy. Takže to je důvod, proč s náma jel i Nihlus. Protože to není jen takhle nějaká ledajaká mise, kterých tu jsou desítky. Tady jde o něco trošku víc. Taky bys zhodnotil, aha!
Měl mě to napadnout. Guess that explains why I bump into him every time I turn around. The Alliance has been pushing for this for a long time. Humanity wants a larger role in shaping interstellar power. Jasně, lidstvo se teprve snaží prosadit ve vesmírné radě. If they accept a human into their ranks, it shows how far the Alliance has come. I was impressed when I studied the reports from Torfin. A grim business. Takže vypadá to, že Shepard ještě než jsme se k tomu dostali, už dokázal vybudovat nějaké jméno a je poměrně známý i mezi cizími rasami, což je fajn. A co když odmítnu? Já se mu zmítnost, nelíbí se mi jeho nos. A křivý nos takový. I need to see your skills for myself. Každopádně tohle už nás tráví momentálně. You'll be in charge of the ground team. Secure the beacon and get it onto the ship. Takže vypadá to, že tady máme první misi. Takže máme tady takovou první misi, která nám ukáže, nebo kde se máme právě my ukázat, jestli máme dostatečné schopnosti na velení nějakého týmu a Nihlus nás bude čekovat a zjistí, jak jsme na tom. Jsem připraven vyrazit. We should be getting close to Eden. Captain, we got a problem. Ah. What's wrong, Joker? Transmission from Eden Prime, sir. You better see this. Aj, aj, aj. Bring it up on screen. Co pak se děje? A je to tady. To je na Eden Primě? Vypadá to, že jo. Takže Eden Prima už očividně není takový krásný ráj, jak se to zdálo. Vypadá to trošku jako nějaká hvězdná brána. Přes střelky. Chudák. Jo, dobrý. Jako... Docela solí nepřítel. Everything cuts out after that. No comm traffic at all. Just goes dead. Jedu tam. Jo, co to je do prčic? Co to může být? Vypadá to jako ruka, velká ruka, za který šla nějaký blesk. Nelíbí se nám to. No, takže sotva jsme začali, už tu máme první problém. Takže naše akce nebude nakonec jen taková cvičná, bude očividně trošku důležitější, než se mohlo zdát. Jdeme zjistit, co se to vlastně na té Eden Primě děje. Co to bylo zač, ta velká ruka a pokusíme se objasnit trošku situaci. To bude ta proteánská technologie. Go in heavy and head straight for the dig site. What about survivors, Captain? Helping survivors is a secondary objective. The beacon's your top priority. Approaching drop point one. Nihlus, you coming with us? I move faster on my own. Jo, super. Já jsem nejdřív myslel teda, že zůstane na lodi. Nihlus will scout out ahead. A bude jsem tak sledovat. Takže vypadá to, že to není takový starobotka, ale vyrazí ne s náma, ale bez nás, ale i tak tam někde. Bude. Rozumím, kapitáne. Jdeme. Nebudeme to tady prodlužovat. Máme v něj naprostou důvěru. Takže letíme tam. Jinak teda se musím ocenit ten spát, jakože hned co jsme začali, tak už jsme se vrhli do akce. Takže bude to velice zajímavý, řekl bych. Každopádně já si myslím, že pro dnešek by to stačilo, jen taková lehká ochutnávka. A určitě se těšte na další díly, jinak grafika vypadá stejně, no, podobně luxusně jako ve dvojce. A já si myslím, že se Mass Effect 1 vůbec nemá co stydit, teda čekal jsem to mnohem horší. Ale opravdu se mi to líbí. Až teda ty úchylný ty zbroj, jako jestli tohle je těžká zbroj, no tak teda to mě teda vůbec. Každopádně pište komentáře, lajkujte, sdílejte, odbějte, dejte taky like na moji facebookovou stránku MercekLP. No a já se vás budu těšit opět pozítří, pravděpodobně, kdyby tu měl být další díl. Takže se mějte pěkně a zatím zdarec Merček.